Tak jsme přijeli z Ryjev a jo. Dělala oběd, tak nakonec jsem to oběd vám. Tak my jsme u pana Hasila v Chicagu a jsem strašně rád, že jsem ho viděl, protože jsem o něm čet. A vůbec jsem nevěděl, jestli tady budete. Já říkal jsem si, já se tady musím zastavit. Je to paráda. Ten pán, co je tam, se nechce jít, tak to znamená. Tak já si skočím pro fotě. Má, má nějaký, nevím, proč nechce ani, nevím. No. No to je jedno. Někdo prostě se ne. Ale jo, on slouží ve zvonkovi, jo? Ne, já nevím kde. Kdo? No počkejte, my jsme ho mohli sem dotáhnout. To by bylo zajímavé. Já ho sem dotáhnu, já ho dotáhnu. Tak anebo tak, i když nemá ráta, nebo kolik, je jiný. Kolik vám je teď? A teď je 86. Good, very good. Já jdu pro něj, já ho sem dotáhnu. Jinak ho nevememe na jídlo dneska. No, okay. Jo, takhle. Milane, pojďte sem na ať se tady ukážeme. Ať vás tam všechny. Já vás to ukážu, tady bych už znám. Stanete nás tam, když tak já půjdu k zemi. Všichni, dobrý. Vem to dvakrát. Jo. Jseš tam, Milátko, běž. Pozor, dobrý, paráda. Výborný, super. Ještě jednou, ok, fajn. Jo, díky. No tak si... Vy všichni s těma foťákama. Tak si ještě, no. Dobrá fotka teda.